Já vás zdravím u Formule 1 od mikrofonu Tomáš Kučeran z F1 ligy jako vždycky. Tentokrát nás čeká velká cena Koreje, respektive Kjongam, jak se to čte, fakt nevím, to je fuk. Každopádně snad to půjde dneska OK, Enyo Nyuňo, máme připravený Din Hat, omlouvám se ještě teda několika lidem, hlavně teda Martinovi Koště, jelikož tam není jeho onboard, ale ten bude snad příště, jelikož teďkon už by to, bylo jsem bych to musel nějak nastavit, ale to je teďkon už fuk. Za malý okamžik nám začne kvalifikace na tuto velkou cenu, no tady vidíte, se mi někdo dokonce už píp do boxu, respektive se mi tam někdo snaží dostat do boxu, respektive někoho mám před čumákem, musím tam být jako vůz, abych vůbec mohl jakože používat Dinhat. Máme 19.29 za pouhou minutu, už určitě ne minutu celou, nám začne kvalifikace a uvidíme, co je s Cidovedou. Máme tady momentálně 13 lidí, 14 se mnou. Ale já se nepočítám, takže no, teď hrozně to zase kope lidi, jako vždycky, to je prostě mod na úrovni. Co se kopání týče, respektive kdo nemá v sedmičky, tak je tam. A co nás čeká? Košťalík, Štefanko, Ferrari, Force Indie. Petr Kužila tady je hodně teda pod úrovni, když teď zajel 1.32.9, což pozor, takže Petr Kužela ještě může překvapit. Karel Baško je druhý, Karel Baško by si měl hlídat Andreje Chlebce, jelikož je to nástupce za Petra Pospíchala. Za Petra Pospíchala do konce sezóny za Ferrari, ale ještě ten závod za Ferrari nepůjde. Každopádně Ferrari vermomocí chce Pospíchala ve Ferrari udržet ještě i na další rok. Uvidíme, jak tomu bude tedy dál. 19.30 právě teď odbylo a uvidíme, co nastane teď. Napojil se nám Standa, sehnal zpátky do hry. Jak viděli jste intro, mě se vyplo monitor, takže vidím toho opravdu Enyo Nyuňo. Hergot, a zase mi bliká monitor, takže chvilku o strpení, já si ho tu takhle trochu pošteluju. Monitor samozřejmě. Tak, a nesel zřejmě už na to. Uvidíme, snad tak, už se tady přeje hodně štěstí a tak dále. Já si tady zatím povypínám tyto věci, kterými můžou zbrzdilovat počítač a celý stream. A podívám se ještě, když už jsem v tom načet. Ty bláho, 7 lidí na to kouká, no, sérus. Tak, a je to tady, kvalifikace na velkou cenu začala právě teď. Počkáme si na první kola, respektive pojem na trať, ale chcípne motor. Tak, děláme to vyčuraně. A budeme se takhle orientovat. Tady vidíte, tohle to je Petr Šťavina. A nevím, proč mi to ukáže Pospíchala, macálku. A všechno možný. Ano, Petr Šťavina. Vidíte tam několik jezdců. Macálka, Procházka, Šťavina, tam dokonce Williams, Petráše. Tady vidíte dokonce Sulíka. Miro Sulík, tady ho vidíte dokonce i na grafice. Já grafika blbne, jo, to je prostě, s tím já už nic fakt moc neudělám. A je to tady dokonce furt něco píše, no chat. Napsal Martin Košťalík, jakožto admin celé ligy a v této série. Společně s Petrem Kuželou. A první časy nám zajede zřejmě někdo, kdo je vepředu. Kdo to je? Andrej Chlebec? Ano, Andrej Chlebec. Já moc ještě jako takhle nepoznám, kdo za koho jezdí. Takže ty helmy u mě musíte tak nějak brát ještě zřetel. Že to tak nějak neznám, ale vepředu je ještě Petr Kužela. Takže Petr Kužela víceméně zajede první svůj měřený čas, jelikož jako první vjel na trať a uvidíme, jak se Peťa ukáže, no. Moc jsem v posledních dvou závodech se nepředvedl vůbec. V Singapuru mu ve finále odešly brzdy, takže ho Martin Štefanko bez problému předjel a úplně v klidu si odvezl stříbro, za což Petr vlastně nic. No, uvidíme. Uvidíme. Každopádně tady udělal Peťa chybu. Za ním je tam Andrej Chlebec, nad to běží všechno v cajku. Ale mělo by, já se teda ještě možná si to dám zpátky. Tak prej si to nedám zpátky. Ale já si to tam dám zpátky, já jsem totiž zlobivý člověk. Tak a poslední sektor nám Petě Kuželu právě teď protíná a za chvilku bude první měřený čas. Tak se podíváme, když už ho tu máme, je to jeden z konkurentů. Tak se podíváme na jeho onboard video. Právě teď nám zajíždí do měřeného kola, jak se nevšímejte vůbec to, jak to všechno blbne. Jo. Tady jediný, co jde normálně, je nahoře ta lišta a pak ta časomíra, jinak vlevo. Vidíte, Petrovo, momentálně zajetý čas, respektive ty sektory, ty nějak blbnou šely, jak je to jak kdy. Opravdu je to náladově, je to Dinhat, takže nic nového. A tady máme někde žlutou vlajku, tak už ne.
Peťa Kužela, to je to byla druhá zatáčka, respektive hned po rovince nejdelší, teď je ta kratší rovinka a tady je hodně zrádná zatáčka, kde se hodně probržďuje. Většinou se tady ten úsek se většinou projíždí na jedničku až na dvojku. Tady Force Indiáci to projíždí na dvojku a Peťa Kužela chyba, přetočil svůj vůz, což znamená, že se ještě tam měl co dělat, aby se uhnul Andrej Chlebci, na kterého se podívám, když to Peťa zkazil, a Andrej Chlebec taky se překvapil na to, že tu trať jede vlastně poprvé v životě, respektive ji vůbec nezná, tak zatím to vypadá opravdu na zajímavý to výsledek pro něj, jelikož se to naučil docela za rychlou dobu a co já vím, tak má taky lehkou podporu od Ferrari, jelikož je to přece nějaký budoucí možná jezdec v roce 2014 u Ferrari, nevím, jak to všechno bude u Ferrari, je to všechno takový prokletý. Každopádně třetí sektor už je právě jenom na Andreji, jak ho projede, a to už se nedozvíme. 45.9 je první sektor, 25.6 je druhý sektor a teď se dozvíme právě třetí sektor a tady ustřelilo auto a ještě mu kouří se z motoru, takže taky to asi nebude nic zázračné, máme tam furt Peťu Kuželu. Ale Andrej Chlebe zajíždí 1.34.6, což je první čas, ale nebude to nejlepší. Tomu věřte. Macálka, Lukáš, pokud se nemýlim, zajel horší čas. Martin Štefanko zajíždí okamžitě 1.33.4, což je málo. Teď jde Zoltán na Šťavinu. Peťa Kužel. Kuželu, omlouvám se. Samozřejmě jsem chtěl říct Peťa Kuželu. A jo, jsou ty mé perly. A tam vidíme jednoho z Ferraristů, no jednoho. Takže to je Martin Štefanko samozřejmě. A tady ho vidíte souboj. Martin je rychlejší, pouští to na brzdy. Všem ty vole, tak tohle je co zajímavý už tady. No, teď zase předjede Peťa Kuželu. No, tohle bude zajímavý souboj ještě teda jako z kvalifikací. Ty se to nebojí dát najevo. Ta rivalita mezi Force India a Ferrari je opravdu na úrovni, vám povím. Tady to nádherně je vidět. Tady to zase, no, Martin to chtěl vrátit, ale radši teda zůstal, no. Vidíte to, tady dokonce začal sekat, to už je hrou, toho si nevšímejte, to streamem není. Ono se to bude setkat sem tam, jo, takže s tím já už nic momentálně neudělám. Každopádně, co se Petra Kuželi týče, to vypadá tím zajímavé, mě to tam problikává úplně všichni jezdci mi tam problikávají, což mě úplně tý. Košťalík první, Štefanko druhý, Šťavina třetí, jo, já nevím, jo, Šťavina třetí, ach jo, já to nepřečtu prostě, no, to se potom dozvíme ve finále. Každopádně pořád Kužela, Štefanko stále za sebou, Ferrari, Force India, no, v druhém sektoru je o půl vteřiny pomalejší a teď dokonce už zpomal úplně a bude muset jít další kolo, pojede do boxu, ano. O, tady se Sulíkovi od Red Bullu kouří z motoru a Marek Petráš jede za ním, teď se to seká na té silové rovince, ta je docela náročná. A to mám na nízkým, jako že detaily okruhu. Dopadně podíváme se na Ferrari, dejme tomu. OK. Díváme se na onboard Martina Štefanka, ten už je opět za nejdelší rovinkou. Teď je ta kratší rovinka, jak už jsem několikrát zmiňoval, nejrychlejší kolo 1.32.4. Martin Košťalík z Force India je momentálně první, druhý je Chlebec, třetí je Štefanko, čtvrtý je Šťavina, pátý je Pospíchal, tak už není, už Petera je pátý, Pospíchal šestý, Petra je sedmý a Macálka osmý, to je zatím top osmička, co vidíte sami. A Martin Štefanko je o jednu stovku rychlejší v prvním sektoru, takže bacha na to. Štefanko vystrčil drápky, takhle, abych to řekl správně. No, zatím zajímavé dění na trati, uvidíme teda, co se bude dít dál. Máme ještě 9 minut, teď už necelých 9 minut do konce kvalifikace, ale ještě se tu rozhodně hodně změní. Každopádně, tak tady máme dokonce půl vteřinu v druhém sektoru, Martin na to opravdu šlápl, takže bude rychlejší, ale myslím si, že Martin Košťalík bude právě ještě na trati, pak se na něj hned podíváme. Podíváme se taky potom třeba na Karla Baška, ještě nějaké ostatní jezdce uvidíme. Každopádně já chci sledovat hlavně tady konkurenci a špičku pole, jelikož to tady bude zajímavá, tohle bude čas jak Brno, 1.32.2. A Martin Štefanko se dostává na první příčku, druhý je Martin Košťalík, podíváme se hned zápětí na ní, ten je už právě v té zrádné probržďovací zatáčce, tady mu to klouzlo, takže tohle asi rychlejší nebude, když může si to vykompenzovat ještě i v druhém sektoru, sakra mě ta huba dneska jede. No, a tady to vidíte, Martin Košťalík je o 51 000 pomalejší, teď nevím jestli než on sám, nebo jestli Martin Štefanko.
O tom se rychle přesvědčíme, já se takhle podívám ještě do toho, než Martin Štefanko, tak dobře, už to bere takhle, fajn. Martin Štefanko by se měl ještě krýt záda, i když Martin Košťalík tady jede na hraně, to vidíte sami, že někde je opravdu pomalejší, než by měl být, respektive pomalejší, než je zdrávo, že uvidíme ten druhý sektor, jak se mu vyvede ve finále, no, teď 200, no, takže teď už je to na třetím sektoru. Uvidíme, Martin Štefanko každopádně stále na trati, ten je dokonce rychlejší, o 21 000 sám na sebe stáhnu, ale teď pojede zřejmě do boxu, ano je to tak, teď se ještě napál, nějaký bug tam byl. A Martin Košťalík, tak teď byl pomalejší a nejenom je rychlejší, stále druhý, ale stáhnul to na 100, 1,5 desetiny dejme tomu. Třetí Andrej Chlebec, taky dáme jiný pohledy než furt ty onboardy, každopádně tohle kvalifikace, takže tady ty onboardy pojedou hodně, jo. Chtěl jsem budete muset smířit. Andrej Chlebec je v třetím sektoru o 33 000 pomalejší než Martin Štefanko, na tom bacha. Chlebec ještě může zamotat celý pole, Baško je šestý až. No tady máme nenačtený vůz, kdo to je, Šťavina. Načtem až potom, teďko nemáme čas. No, tohle je druhý vůz, ano, Petera, to je druhý vůz v Marusie samozřejmě. A Karel Baško. Karel Baško byl teď v tréninku druhý a najednou je až šestý, kde to jsme, nevím. Každopádně tady je druhý vůz Ferrari, tak se podíváme taky na něj, jelikož taky může zamotat ještě celý výsledek kvalifikace i závodu. Ačkoliv kvalifikace, já osobně mám názor na kvalifikaci, že je víceméně k ničemu, že, ti to, že vám to osobně dá akorát umístění na startu, ale k čemu ti to je? Respektive vám, k čemu vám to je, více mají k ničemu, a pozor, Petr Pospíchal je, jo, tak je rychlejší, ale to je na sebe všechno. Ou, a Petr Pospíchal tady háže boudu, jak v rally to přišlo, tak tohle nebylo nečekané, a ještě se otáčí zpátky, no. Petr Pospíchal pojede z boxu, a tady vidíte Red Bull, to je 12. Petr Šťavina, 13. Tomáš Procházka, a tohle to jsme my. Takže se podíváme opět dopředu, co se tam děje. A vidíte, 5. Petr Šťavina, Andrej Chlebec 4. A tam bude už Baško určitě. Nebo ne? Ne, tak ne. Tak se podíváme na Martina Košťalíka. Ano. Na jeho z dalších měřených kol. Já teď tady mám zase tohle tu chybu. Někdy tenhle mu opravdu dokáže povznést. A máme tady posledních 5,5. Teď už tak nějak 5 a čtvrt minuty. Dokonce kvalifikace, pořadí je zatím Štefanko, Košťalík, Kužela, Petera, Chlebec, Šťavina, Petráš, já teď nevím, ta sedmička nebo čtyřka, se ještě teda jakože přesvědčím. Tohle to je čtyřka. No hergo, já to mám teď bordel docela, za což se omlouvám. To je pátý Chlebec, Deněk Petera je to, ano, tak to mám správně. Takže Marek Petráš je sedmý, nice. Každopádně podíváme se teda ještě na Martina Košťalíka, ale za to, že teda Peťa Kužela nechtěl ani ve finále do závodu nastoupit. A pozor, Karel Baško se dostává na čtvrtou příčku. Caterham zase vystrčil drápky a Martin Košťalík je rychlejší o 4 000 v prvním sektoru než Martin Štefanko. Ferrari si bude muset krýt záda. Petr Pospíchal by měl trochu vylez, a ovšem kvalifikace mu nejdou, ale závody to už jsou jeho, i když většinou teďko nedojal, ale v Monze, co předved za start, to se dá přirovnat snad už ani nevím k čemu, protože jako i start dlouho v reální formuli málo kdo měl, ale jdeme k tomu k Alonzovo startu, protože tomu, když se povede start, tak jste viděli Lux serveru, je tam dost lidí, připojení k internetu a TP, a teď je o 45 000 horší než Martin Štefanko, když se nemýlím, ano. Jak toho vlevo si opravdu nevšímejte, to úplně blbne, jo, to S1, S2, ty sektory, to je úplně mimo, a tady Martin Košťalík bude rychlejší, ano, o pár tisícinek je rychlejší, Martin Košťalík jde do vedení, pozor na to. Takže Košťalík první. Košťalík první, a jsem zvědavý, co s tím pan Štefanko udělá, tak mi to zase dal Štefanka zpátky. A do prdele, je. Sakra, tak to se omlouvám, přestal pracovat R-Factor, nevím, co se s tím děje. Takže rychle se vrátíme do hry, nebudeme vůbec otálet a i hned se vrátíme do hry, nevím, co se s tím stalo. Jestli to padlo, že ono to kope ten mod, takže to bude nejspíše tím, každopádně podívám se, když máme tu možnost, se podívám aspoň rychle do chatu. Nic nového nepřibylo, 5 lidí se dívá, jsem za to rád, omluvte mě za tuto chybku, snad se to nebude opakovat v závodě, jestli tohle stane v závodě, tak já se tady asi odkrágluju.
Takže páně, proto jsem tam rád chodil jako spektátor, a když tam půjde jako spektátor, tak mi to zase nebude... Tak to zase nebude fungovat Dinhat, a já zase Dinhat chci, že ano. Podívám se, kolik máme hodin. 43, nádherný čas, takže to ještě stihneme určitě nějakou tu minutku. Takže určitě ano. Hned se tam připojíme, jak proč mám zaubrání, nevím, jen tak prostě zkouším, jen tak ty auta, co to. Já jen tak jako jezdím, ale ve finále nejezdím. Takže asi tak. Za chvilku budeme mít konec kvalifikace, ovšem ta ještě přivede teda nějaké změny. Martin Košťalík teďkon zajel nejrychlejší čas, než jsme se odpojili, a jsme teda zpátky úspěšně. A teď to zase koplo polovinu lidí, jak jsem se připojil, ale tak to už není můj problém, mají si nějak udělat pořádný mod, že ano, jo. Nice, takže další, jdeme. Martin Košťalík stále ve vedení, Martin Štefanko, podíváme se i hned na jeho onboard. Samozřejmě, nebo onboard teda taky, už nevím, máme nějakou změnu, ale... Jelikož chcem, aby to tam někdo něco psal, já nevím. Já si tady ještě nahodím zpátky ten control bar, jelikož... A už zase. Bože, proč? To je prostě blbej mod. A to mám sedmičky. A jak mám při tomhle streamovat? No řekněte mi to. Když mě to kopej, se tam napojou lidi. Proč se nenapojí v tréninku a pak už to tam není všechno? Proč to chodí na poslední chvíli? Tak když někde jezdím, tak sakra jedu, ne? Hergod, já bych to řezal od rána do večera, ale dost. Ale dost. Ještě jedno mě to kopne a já budu zlý. No, zatím mě to teda upřímně řečeno baví, protože tady to bude hrozný nářez. Hrozný. A říkám, jestli mě to kopne někdy před závodem, tak já budu ječer, já budu řovat. Ještě jedno mě to nakope. Sajte se o to, já se připojím a odpojí se dalších 6 lidí minimálně, nebo 2. 14 lidí tam, jak já nevím, jestli je to serverem nebo fakt tím modem, určitě jako netuším už, fakt nevím. Já nevím. Ach jo, tady se člověk prostě připravuje pomalu 2 týdny na stream. Tady ve finále nemůže ani... Já se nebudu nervovat. Mně o nic nejde. Ale Hergor, ještě jedno mě to kopne, tak já budu zlej. Aj to zase koplo šťavinu. Aj to zase kopne dalších 20 lidí a mě už to tady houpe, vole. Bože můj. A jo, proč? No, poslední 16 vteřin. Každopádně já ještě aspoň zrekapituluju snad. Zrekapituluju aspoň. Pořád, snad se mi to podaří. Takže, Martin Štefanko první, pozor na to. Martin Štefanko první a Martin Košťalík si nemůže nic dělat, což znamená, že Martin Štefanko první, 1.32.072. Druhý, Martin Košťalík, třetí Petr Kužila, čtvrtý Zdeněk Petera, pátý Karel Baško. No už se vrátíme normálně do menu, takže já to přečtu tady, jelikož tam je to co. Takže Martin Štefanko, Martin Košťalík, Petr Kužila, Zdeněk Petera, Karel Baško, Andrej Chlebec, Marek Petraj, Zoltán Šťavina, Petr Pospíchal, Standa Sehnal, Lukáš Macálka, Petr Šťavina a Miroslav Sulík, Tomáš Procházka a Danko Pastor poslední. No, tak bude vypadat celé naše pole. Máme tady kolik lidí? 15 beze mě. Jak 16 se mnou samozřejmě, ale... Co se tady bude dít, jelikož jsou tu povolené jenom softy a super softy, respektive nejměkčí sada a měkčí směs, pneumatik, tak to tady bude hergot obtížný. Budou tady, co jsem si já tak počítal, tak tady budou minimálně 4 pitstopy, takže už uvidíme, jak to bude dál. Je to koplo Mirosulíka. No, uvidíme, jak to ve finále dopadne, každopádně. A Petr Pospíchal píše, že z největší pravděpodobností asi nedojede, což je docela špatný pro Ferrari. No, zase se hryže kompo. Já ho napíšu, že mě to teda kopalo, já se teda s vámi takhle udělám to jednodušší. Já se s vámi teďko rozloučím. Momentálně se s vámi rozloučím a před závodem, respektive na startu, naschledanou.